Talk quick employee. Your shift is over. Okay. Začal to zabil! Finally I've been waiting to get out of here. No vidím, kámo. Ja. Takže owner. Čo je owner? Tung Tung Sahur? Yeah. No, please. Ty vole, co ty tam děláš? Tung Tung? Tung tung? Tung Tung? Tung tung? OK. Šimpanzini bananiny? Patapy? Víš co skvělý, já vůbec nevím. Ne, ty nebudeš odjíždět, ty zmrt. Myslím, že už Ne. odešel. Ne, pojď sem. Myslím, že už odešel, brácho. Pojď sem. Brácho. Že poop everyone, to je najlepší tlačítko. Check who came out from the freezer. To kdo je? Pane Obama? Jste to vy? Obama? You should be the new employee of mine. Welcome Ty vole, to your first shift. Pane prezidente, já nevěděl, že jste tady. Sahar's Pizzeria, the best pizza in time. Listen, strange things have been happening here after 3 AM. If you notice anything odd, report back to me immediately. Dobre, chilluj. Shit. Make sure to... Mua. Yeah. Takže prečo sa Peček bol vo... Kamo, dostaneme jumpscare, vole, pičo. Sakur. Kámo, ja by som sa dosral, keď som tu pracoval. Proste pozriem sa na toho zákazníka a si tam Tung Tung Sahur stojí, kámo. To čo je? Greeting dog? Hey! Youngling! Hey, youngling! Yes, you! I want a large pepperoni pizzeria and make it quick. I don't have all night. Já se kurva, make it a second. Co to klikal? Serve pepperoni pizza to customer. Nah. Finally! I've been waiting forever for this pizza! Mám ještě jednu pepperoni To pizzu, musíš kámo, čítat tak. ty, hej, to je hlavně. Jo, sorry for that, just your pizza. You better get your act together or this place won't last long. Let me taste this. Ježiš, teda to bude hejtovat na to, kámo. Doufám, že jsme tam dali skurvenej jed. Jeda, I don't feel too good. Oh. Jo! Let's go! What have you done? Dá se ti tam skurvenej vole poison. Chcípni. Ne, pojď sem. Já, vole, budu tvoje smrt. Aha, ona se poblila. Aha, já už to vidím, co se stalo. Jo, take the mop. No, Já jsem zapomněl číst. Co na mě čumíš? Počkej, co máme? Počkej, kolikátý dneska je 13.5. 12. dneska je, myslím. 13. 13. no. Dobré. Proč to používá, vole, reálnej? Byli to customer? A jo, boja. Kámo, to je tvůj bratr. I'd like to... Máš pizza. To Peček tam úplně moguje, kámo. Kámo, čum na ten obličej, ale jsi to je úplně stejný jak ty. Sure thing, a mushroom pizza coming right up. Já ti píšu můj dostupný prdele, vole. Počkej chvíli, ne. Jenom. Že 3 nohy. Máš 4, ne? Oba jo. Ne, 3. To jsem nevěděl. Thank you, this will do. OK. Kámo, nevím, koho mi to... Ježiš, jak je ten Game Theory. Mně to úplně připomíná toho Game Theory cápka, který už se retiroval. Já jsem zabudl jeho jméno. Medpet? No hej, Medpet. Dobrý. Patamat? OK. Patamat? Nepogrcaj se. Ne, kámo. I will castrate your boy. Yo, what the fuck? Yo, chill. Kam kurva čumíš? Co jsi zaotočil? Chillet, bro? Tum tum? Yo, what the f...
Mr. Beast! Co ty A tady to děláš? je za ním, kámo, to čo je? To je KSI, ale bělý? OK. A bez očí. Mr. Beast! Great Mr. Beast! What's up, everyone? I'm here with a crazy challenge for you. Uh-oh. If you can make the best Hawaiian pizza in under 45 seconds, I'll donate $10,000. Ideme. Dobre to. Dobre, bum, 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 bum. Makaj. Makej! Idem tam, zober to. Máme to. Dobrý. Easy. Vojska je třeba nejlepší This pizza. is awesome! A já mám rád docela ananas na tom, mě to nevadí. Já taky. To je úplně You just výborná. earned $10,000! Oh my golly gosh. Mr. Beast! No já se bojím hen toho, kámo. Ten nás zežere. Beast mode. Počkej, to má být jakože kamera? Tak, and I'm going to rape you now. Jo! Nevidím. Kamo, ten vole Saur tamhle nahoře, To vole. čo je Gordon Ramsay? Ale starý. Pizza maker go broke because he couldn't make enough dough. Jde na to, AKčko. OK. Chceš pro to AKčko? Nie. Co máme dělat s tou rybou? Proč máš 4 nohy? Ne, mne sa táto ryba nejak nestá. Mne sa zdá, že to má byť trippy tropy, ale to nevyzerá vôbec ako trip tropy. A potom je to aj Ne, není ryba to ono. a Tick Boy. Okay. Teď jsem to vyhledal, není to vole nějaký trippy tropy, vole. Ale je to rybička. Kamo, ale to je vole napůl kočka, vole napůl ryba, vole. Ale trippy tropy je tiež aj tá krevetka s mačkou a je to taktiež ryba, ktorá má veľké bandiero. Kamo, já ti pošlu skurvenou kravatu. Dobrý, já už jsem halucinoval. Answer the phone. Answer the phone. Tady. Oh. This is Hey, this is the delivery truck outside. We got a big pickup order for... Tung Sahur Pizzas. Ty vole, to je obří. Massive? Sure, I will bring them right out. Ty čuráku. Full box? What the fuck? Do prdele. Thanks for the pizza, stay safe in there. Asi máme customera. Oh hell nah! Ty vole, yo boy, you're looking quite... I'd like a special pizza with extra surprises. What do you Alebo mean čo? by that? Akože bust? Okay. Alright, I'll get you a chicken pizza then. Už môžem? No. This This looks looks... fantastic! Just right. Okay. Plot twist? To, čo je na tomto biele, to není majonéza. Oh hell no, tam bude tung tung bez tak. Není. Kámo, ty, já s tím vole tum vole. Oh shit. Já s tím tunga. The man at the door. To není Trump, že ne? To čo To je? je tam. Kámo... Good No. evening. Kámo, tohle, chci mi říct, že tohle je skoro health inspector, vole, když má prostě, vole, na hlavě s kurvenou. Skibidi Health Ehm. Inspector. Nikdo si nevšimne, že sú tu stále pizze, kámo, keď tu nikto nesedí. To povieme, že je dekorácia. Jo, vole. The fuck je. Hej, Tam nechoď! Tam- nechoď. Ne, Ne, tuto ty nevidíš vytvárame to jak AKčko. special sauce, kámo. Jako já nevím, o čo. O čem to mluvíš? Já nevím. kámo. Já nevím, co tady je, vole, já vůbec nevím, vole. Jo, chill, bro. Ty vole, Ne, nič není. What is this? Co?
Já už jsem myslel, že vole, myslíte vole toho AKčko, který je přímo za váma. Jaj, to je Ratatouille, on nám pomáha robiť pizzu, to je chilec, no neboj. To vieme. Dobre. Disposu teda. Kamo, teraz keby som mal 90 robuxov, tak by som... No kde je ten Tung Tung, ja už ho čakám. Počkaj, on nám utekol s tou Ratatouille. Hej? Hej? Hej, To je moja... kurva! What the fuck? Kámo, pojď sem! O, tu bol na zemi. Už ho mám. To je čurák. No kde je ten Tung Tung, kámo? No kde je ten Tung Tung? Tung bod v kalotách. Takže Blood Crazy Haircut? OK. Good evening, I hope you're doing well. Yeah. Kamo, welcome. Pracujem What solidne can I v get for you? Tung Sahar pizzerii. Ja mám úplne výborný deň, ty vole. You know, I've been coming to this place for years. It's always so nice, especially at midnight. I s tím tvým vole skurveným vole trčinem. Game theory, okay. I think tonight I'll have an extra large mushroom pizza and take your time. I'm in a rush. Kamo, a ty to už tam speedrunuješ, jo? O čom hovoríš? Já se kouknu na něj, vole, kurva, já se kouknu za dozadu, automaticky už vidím, vole, jak to dělá. Take your time, hotovo. Kamo, cože chtěl, vole, chicken? Mushroom pizza. Kamo, vole, se mi tam ukazoval, abych mu dal chicken pizzu. To fakt. Kamo, co jsi mu tam kurva dal? White sauce. Proč jdeš zpátky? Myslím, že je nějak nespokojný, myslím, že jsem mu dal zlou pizzu. No, tam je bez tak Ratatouille. Jakže it's moving, že ti drbe? It's moving. Já jsem do toho nič nedal. Já jsem do Vole, toho nič já nedal, nevím, jak čo se to to může bude. hýbať, kámo. Get the fuck out. That was disgusting. Kde je Tung Tung, kámo? I know this place has so many rats. Kámo, vole, člověk řekne, vole, kurva, že vole, prostě hýbající krysa, vole, pičo, a potom, nebo že tam je hýbající pizza. Hello, this is the manager. We have received a VIP order for a special guest. Takže speedrun, Tung Tung. Takže speedrun. From the underground storage. nie. Tady je nějaký underground storage. Nie. You know the one... You know the secret one, the room. secret room. Sure. I will take care of it right away. Jasně, jasně. Underground storage. A Já vím řekni presne, mi, kde kde... to je. Já jsem to věděl, kámo. Ach, jajaj. Somebody once To bude- told aha, me našel the jsem ho. world's gone. To bylo rychlý. No tak to je. The road is gonna roll. I Kde je ain't to the k tomu, sharpest tool in the Už buď ready, shed. aby jsme šprinitili, kámo. Run. Já teda budu run. Tung Tung! Tung tung. Kámo, ty máš dobrý nos. Jo. Nos. Stun the Tung killer. Tung nerob. Kámo, ale víš, co je v prdeli? Jako... Mě... Nezavřel jsem tě. Dobře. Ne. Ne, nezavřel. Zavři si dvere. Ne, tohle je v pohodě. Fast up is on the way, stand by. Ale však, vole, Tung Tung je tady, vole, kurva, jak je Tung Tung tamhle? Survive of the helicopter arrives. Tak The čau. fuck you mean, survive? Tak já dipujem. I'm leaving, go fucking Mně kill se zdá, že on yourself. nevie ísť cez dvere a my jsme ho zamkli ventom, kámo. Já mu jdu otevřít. No ještě 9 sekund, tam ani nechci nič doběhnout, podle mě. Stihnu. Je tam vůbec? On ani neumím jít schody. Helikopter, pelikopter. Get in, quickly. Ty vole, Kámo, prečo je tam vo vzduchu bombardíro on je krokodýlo? postižený, pánové, vole, jako já nevím. Ale tam je bombardíro krokodýlo, kámo, já se bojím. Escaped. Wow.
Wow. You escaped leaving the horrors of the monsters behind you, however, this is not the end. Escaped ending.